79. Vítáme v cíli Valašské rally Ladislava Válka a Marka Rumana, posádku, která závodila s vozem Citroën Saxo. A je to posádka, kterou v konečné klasifikaci Valašské rally máme na místě 48. a na místě 2. ve třídě RN10. To je zase ta třída, ve které závodily i historické Škodovky. Takže 2. místo ve třídě rovná se 2. pozice za Petrem Krajčou.